Tak. Ach jo, já jsem nastěhovaný do nového bytu. Ty jo, doufám, že bude nějak dobrý. Ty jo. Přišel jsem, šel bych už spát, ale docela se bojím, jako. Víš, že tady už straším, nebo co mi říkal o tom. Ale já tomu nevěřím, slušný barák, co to. I když prý na téhle posteli umřel, bojím se. A je to bylo to. No nic, na kuchyň, já jdu něco do kuchyně. Ty vole. Ach jo, to se v kuchyni něco zatřepalo. Si bojím, že nevím. Já mám strach. Si bojím, že se něco stane. Ty vole. Ty vole. Mám strach, ty vole. No, tak to nevím. Ještě jdu podívat do obyváku, jak to tam vypadá. Ty vole! To bylo! Ty prdele! Teďka v obyváku! To bylo! Ach jo! Připala televize nebo něco takového, vyskočila lepka nebo... Já myslím, že se fakt něco stane. Strach. Kurva! Co to je? Ty vole! Ty vole! Já mizím odsud. Ty vole, radši fakt mizím odsud. Ty vole, ty vole. Ty vole, nejme být. Ty vole. To říci. Kurva. Dost! Kurva.